hodnocením něčeho. Hned je prostor pro vaše otázky, takže kdo má první dotaz, můžu se ptát. Pánové, jak jste spokojení s přípravou a vůbec co očekáváte od Jera? Je to asi poměrně jasný, ale... Jsi starší, mám přednost. Já mám přednost, ale protože jsem tady krátce a přišel jsem v průběhu, tak tohle je všechno tady na tréninku, takže Zdeněk vám to všechno hodnotí, co se týká té přípravy, protože umělo mi by to asi nebylo úplně 100% hodnocení. My jsme si dali jasně dva úkoly pro přípravu, co se týče té herní složky, to znamená zlepšit defenzivu, nebo pracovat na zlepšení defenzivě. V té první fázi si myslím, že se nám to podařilo. To, jestli to bude fungovat, jináře ukážu ještě od těch zápasy. Druhý úkol, zapracovat na herní kondici mužstva. Tam ten proces neustále trvá, ale myslím si, že jsme v tomhle taky udělali velký kus práce. A třetí věc, kterou jsme si tam dali, takový ten interní úkol, prostě vytvořit zase v mužstvu větší hlad po úspěchu, větší stimul, větší motivaci. A proto jsme do mužstva zařadili hráče, kteří ještě třeba ani nenastoupili za Sigmu, nebo jenom v pár zápasech byli třeba na hostování, nebo byli v mladších kategoriích Sigmy Olomouc. Slibujeme si o toho větší hlad, větší kvalitu a nasazení v těch mistrovských zápasech, zejména na domácím hřišti. Co se týče očekávání, já si myslím, že ta odpověď jasná, pane Fischera, že jo. Očekávání nejsou, ale víme o tom, že prostě na jaře hrajeme o záchranu a ta situace, nebo to jaro bude hodně dlouhý a máme takový pro nás primární úkol snažit se dostat co nejrychleji z toho přímého ohrožení sestupu, ale tím, že právě to jaro bude dlouhý, víme, že to je 14 zápasů, tak nebudeme určitě ani v euforii, pokud se nám podaří jedno, dvě utkání, ale nebudeme ani nějaké skepsy, pokud by se utkání nepodařily. Může se rozhodovat až do konce jara, takže chceme udržet hráče neustále na stejné vlně a ve stejném nasazení, tak abychom to zvládli. Děkujeme. Další otázka. Pardončka. Je něco nového ohledně příchodu útočníka? Tak jako teď momentálně v těchto hodinách můžeme říct, že na tom pracujeme. Děláme všechno pro to, aby jsme měli na sobotní utkání k dispozici. Hráče do ofenzívy a já věřím, že se to podaří, ale já bych teďka vůbec nechtěl špekulovat o žádných jménech, takže nechme to v té rovině, že pracujeme na tom, aby jsme získali jednoho hráče, tak, který by nám v útočné fázi pomohl už od soboty. Děkujeme. Pan Fischera. Vy jste naznačil, trenére, že pokud by se nepodařilo dotáhnout příchod nového útočníka nějakého, že to bylo hodně velký problém pro vás, to asi platí. Kdo by měl teda potom zastavit? Jsme na to připravení, pokud nepřijde, no pokud se nepodaří sehnat útočníka odinut, tak máme tam tři mladí hráče, kteří nastupovali v přípravě. Tu svoji kvalitu nějakým způsobem prokázali, ale víme, že jak se blížila liga, tak ty jejich zápasy nebo ty jejich výkony v zápasech už byly nervóznější. Ale máme ještě pořád přichystanou, že dneska jsme se domluvili, že Honza Schulmeister zůstane v klubu, nikam neodejde. A bude pro případné jakoby jarní boje k dispozici pro první mužstvo. Děkujeme. Pardoška, takže byl trénovat s Ačkem? Nebo... No, zatím my máme pořád ten proces, nebo ten režim takový, že máme méně hráčů v A mužstvu a hráče si bereme do tréninku. Ať už je to mladý Chorý, nebo mladý Schmidt, nebo Honza Schulmeister, nebo to byl Tomeči, nebo Vepřek. Snažíme se udržet pořád tady tu motivaci, ale to je jako spíš interní věc, interní informace. Vy jste do toho v zimě do toho kádru hodně řízli, tak jestli můžete ty kroky osvětlit, proč třeba konkrétně tato jména a co si o toho slibujete? Já bych neřekl, že jsme do toho hodně řízli. To je jakoby, vlastně hráči, když to vezme, tak jenom Vašek Koutný, který byl mladý stoper a tam jsme se jednoznačně domluvili na tom, že máme mladší stopery momentálně, kteří mají pro ten klub nějakou perspektivu. Vašek dostal několik příležitostí. Který víceméně si myslím, že zvládl dobře, že určitě výkonnost některých hráčů byla horší na podzim než u něj, ale rozhodli jsme se tak, že na té pozici třetího, čtvrtého stopera dostanou příležitost jiní mladší hráči, tak jak by v tomhle klubu to mělo fungovat, že by to měla být nějaký neustálý progres a růst a motivace.
druhý jméno jsme se bavili Honza Schulmeister, že Honza Schulmeister zůstává, protože žádný angažmá si jiný nenašel, žádnou jinou nabídku neměl konkrétní. Michal Vepřek, tam se dlouho taky o tom spekuloval, jestli zůstane, nezůstane. Nakonec teďka pan Minář učí. Teď je to čerství, jsme se domluvili s Jihlavou, že Michal odchází do Jihlavy na půlroční hostování z obci. No a pak už vlastně ten řez tam nebyl. Byl. Vlastně Ivan Dietava odešel z toho důvodu, že jsme chtěli dát větší prostor Martinu Doležalovi. Bohužel Martin Doležal nakonec nebyl k dispozici. Tak jinak ti hráči zůstali pohromadě, byli stejní a víc tam toho není. Ale možná v letě možná těch změn bylo víc než teďka zimě. Ještě jednou padučka. Já bych se ještě zastavil u Michala Vepřeka. Tam jste nepřivedli náhradu na levého obránce, tak jestli to nebude problém, že jste ho pustili. Já věřím, že ne. Honza Jourek tam hrál velmi dobře v přípravných zápasech. Na podzim, když měl venkovní zápasy, hrál taky velmi dobře v těch zápasech místo Michala Vepřeka. V těch domácích zápasech se mu až tolik nedařilo, stejně tak jak Michalovi po celý podzim. A teď jsme tam jako alternovali Alešem Škedlem, když jsme v přípravě jsme zkoušeli dva mladí hráče, kteří jsou v juniorce. Takže věříme to, že tu kvalitu tam budeme mít a že to dostatečně nahradíme. I když na druhou stranu musím říct, že Michal Vepřek ty výkony na podzim neměl vůbec optimální. Čili to uvolnění bylo čistě z výkonnostních důvodů? Byly to výkonnostní důvody. Kdybychom jakoby chtěli řešit situaci jinak, kvalitněji, nakonec jsme se rozhodli, že to budeme řešit vlastními zdroji, i když jsme měli taky vytipovaný levý obránce. A navíc jakoby Michal teďka Vepřek je dlouhodobě zraněn, takže uvidíme, no, jestli vůbec chodí. Pan Fischerak. Já bych měl na pana Mináře otázku, když jste tady krátce, trenér říkal, že to nevidí jako výrazný řez, ale přece jenom nakonec jsme se dopočítali nějakých 5-6 men. Máte na to stejný názor, že to není výrazný řez, že to je 5-6 hráčů? Tak jako oni, já to řeknu takhle, vzhledem k tomu, že ti hráči, ať už to tady padlo, Schulmeister, Koutný nebo tady tohle, a zatím trénují. Jo. Uvidíme, sice Koutný je z největší pravděpodobností na cestě do Dunajské Středy, ale vzhledem k tomu, že jsem přišel a ti kluci furt se tady pohybali, když třeba trénovali více z juniorku, ale furt byli k dispozici. A to, co říká Zdenek, že má menší počet a mužstvu, tak aby zase ti další kluci, kteří jsou momentálně třeba trénují z juniorku nebo z B mužstvu, měli možnost kdykoliv prostě do tréninkového procesu nebo do zápasu jako naskočit a záměrně ten počet tam nechal, aby se nemluvilo o jednom hráči, ale aby tam byli třeba 3-4, kteří mají tu možnost kdykoliv do tréninkového procesu. Takže kam já, když to vemu, je to jenom otázka Vepřeka, který odchází, ale taky si nemyslím, že by to bylo až takový nějaký zásadní oproti tomu podzimu, co se mohl sledovat. Já se můžu doplnit, tím základním motivem je pro nás vytvořit mužstvo, který má motivaci, který chce pracovat na hřišti. Nechceme tam mít uspokojený hráče, kteří mají svý jistý a neodvádí 110%. A tam i v závěru podzimu to byl jednoznačný rozdíl mezi utkáním třeba doma ze Spartou a s Duklou. My chceme ty hráče, kteří tam budou mít novou motivaci, tak jak to tady v Olomouci vždycky fungovalo. A Olomouc měla úspěch, když tam přišli hráči, kteří měli stimul, kteří se chtěli prosadit, kteří se chtěli ukázat a kteří chtěli vydat se na 110% na hřišti. Já jenom si to doplním, tak samozřejmě musím souhlasit se Zdenkem v tom duchu, že jestliže se něco půl sezóny nepovede, ať to byla podzimní sezóna, tak je potřeba trošku tam malinko takového toho kyslíku, aby všichni zpozornili, aby třeba jim mohli dostat šanci i další hráči, takže já myslím, že to nebude na škodu. Pan Marek? Není to přece jen příliš velký riziko tvořit mužstva v době, kdy se hraje o záchranu, protože právě ta záchrana asi vyžaduje, aby tam byli ti zkušenější, kteří s tím už mají nějaké zkušenosti, než hráči, kteří neodehráli blíze ani minutu třeba. Tak tady je to, myslím, jenom otázka Vepřeka, jinak si myslím, že nikdo takhle zkušený neodešel, nebo Petuse? Já jenom k tomu musím říct, že na podzim právě ty nejslabší výkony měli zkušení hráči. Je to samozřejmě potom na vás, novinářích, vy si to z toho uděláte potom závěry. Samozřejmě je to nějakým způsobem složitější ta situace, že teď chceme vytvářet něco, kdy hrajeme o záchranu, ale já jinou cestu nevidím momentálně. Ještě se vrátím k tomu útočníkovi. Ty jsi před časem říkal, že kdyby se nepodařilo toho odinout, takže to budeš považovat za velkou komplikaci. Dneska padlo, že na to připravený jste s těma mladýma, takže už to neplatí, že by to byla velká komplikace.
Já myslím, že si neposlouchal, protože jsem tady na to odpovídal před chvilkou, že samozřejmě hledáme, pracujeme na tu venkovní, ale máme připravené varianty, ale komplikace, pokud by nepřišel, by to byla. Ale ty varianty připravené máme. Nemůžeme sedět se založenýma rukama a čekat, jestli bude nebo ne, ale připravujeme se na to. A proto jsme nepustili nikam Honzu Schulmeistera, který tady zůstává. To jsou připravené varianty, ale já osobně říkám, že pokud by nepřišel zvenku útočník, tak by to komplikace byla. Pane Hlo, já ještě mám dotaz na Michala Ordoše, jsem říkal, že na začátku týdne by se měl rozhodnout, jak to bude vypadat s mým zdravým stavem, tak jak to s ním vypadá, jestli bude... Já bych se k tomu nevyjadřil, my hrajeme v sobotu zápasy, abych si to nechal otevřený ve Slavii. Ještě jednou pana. Ještě na jednom útočníka, jestli je šance zde neklesně, že by se jako třeba vrátil do juniora. Je to pozitivní zpráva, měl by příští týden začít trénovat s míčem. Děkujeme. Pane Hamčík. Pane trenéra, koho čekáte, že bude tím lídrem na hřišti? My jsme to probírali s hráčema, protože jsme, se nám nelíbilo vlastně i nějaké to vůdcovství v té kabině lídra, kapitána. Nechceme vůbec přeceňovat to, že má někdo kapitánskou pásku na ruce. Prostě máme tam 6-7 hráčů, kteří jsou relativně zkušenější. A s nimi jsme si to probrali a oni budou ti lídři, oni budou ti vůdci a oni budou ti garanti toho výkonu na hřišti. Není tam jeden vyloženě hráč, který by měl být. Máme tam několik starších hráčů, kteří si to vezmou na sebe, ať už je to Vidlička, Ordoš, Varadí, Škedle, Rexa. Z těch nových určitě by to měl být Martin Šindlář, který má k tomu tu dispozici, aby mohl být jednou lídrem tady v olomoucké kabině. Pan Marek? Pár slov ke Slávii, jestli můžeš. Tak Slávie hodně v zimě posilovala, hodně to mužstvo doplnila zkušenýma hráčema, zejména v ofenzivě. Tam obrovskou sílu necí Dvošahlík, Piták, Juhár. Je to mužstvo, který hraje hodně dobře agresivně. Určitě to není nejjednodušší soupeř na začátek, ale věřím, že se prosadíme. No. Jsme viděli Slávii v Turecku. Viděli jsme i teďka poslední zápas s Libercem. Věřím, že nějaké recept na to najdeme, aby jsme se proti Slávii, silné Slávii prosadili. No, a se staví už máš jest, no? Já si myslím, že ano. No. Myslím si, že ano. Tak důležitý pro vás bude ten začátek. Vy jste říkal, že když vyhrajete, nebudete v euforii po pár zápasech, ale ten start, tak jako byl na podzim, hodně těžký, těžký soupeři, tak bude to jde. To ukáže budoucnost, než jsem si byla, nevím, nemůžu to řešit, ale samozřejmě vždycky jednodušší, když se vám povede z začátku 2-3 dobré výsledky. Hlavně tady to naše mužstvo vždycky to tak mělo, pokud se podařili 2 dobré výsledky, tak zejména ti mladší hráči vyrostli a ty výkony byly lepší. Ale tak, jak už jsem to říkal, budeme se držet konstantně. My víme, co potřebujeme na jaře urát, abychom záchranu měli. Víme, že ten začátek máme těžký, ale jakýkoliv bod tajné, že začátku hrajeme, bude pro nás přínosný. Děkujeme, ještě jednou. Takovou humornější otázku, trenér Kuličný vždycky řekl, kolik bodů bude stačit na záchranu a vždycky mu to vyšlo, tak byste říkal, že víte taky, kolik potřebujete uhrát. Já nejsem tak zkušený ještě, jak to měl Kuličný, nemám to bylo trénovaný. No, do toho se nebudeme pouštět. Tady se pana Mináře do jaké míry angažmá v Olomouci pro něj výzvou pro vás, potom angažmá Mladé Boleslavi dlouholetém? No, tak já si myslím, že každý angažmá je výzvou. Samozřejmě to pořád někdo předhazuje, proč z Boleslavi do Olomouce, já nevím proč ne, jo, protože zaprvé jsem Moravák a já jsem vždycky viděl Olomouc jako velmi dobrou značku. Samozřejmě viděli se třeba minulou sezonu Teplice, které byly poslední v tabulce, jak byly, a letos jsou úplně na tom někde jinde. Nikde není psáno, že to v Olomouci nemusí být jako naopak. Jo. Takže viděl jsem to jako dobrou značku, mně se to tady jako líbí za tu dobu, co jsem tady. Samozřejmě všechny jsou klady, všechny jsou zápory, jo. A myslím si, že už jsem v nějakých klubech byl, takže úplně ideální to samozřejmě jako nikde není. Ale myslím si, že to, jakým způsobem se tady pracuje s mládeží, to je, já jsem se na to díval, říkám, to je taková nějaká na Moravě Sparta, jak je Sparta prostě v Čechách, co se týká mládeže. A samozřejmě všechno je to odvislí od těch ekonomických podmínek, protože nevím, kdo
může říct z těch klubů, že je ekonomicky na tom super, možná Plzeň, který se to sportovně tak dařilo, že tým vydělal veliké peníze, ale já si myslím, že i Olomouc, a co jsem mohl poznat a co jsem načerpal ty informace, že i třeba, já nevím, v podobě toho Pepíka Lebra má i takovou jeho osobě takovou jistotu, co se týká ekonomiky, protože si myslím, že kdykoliv by bylo třeba hůř nebo mohlo být špatně, tak on je taková ta záruka, že prostě vždycky ten klub udrží v takové té finanční jistotě. Takže i tohle se mi líbí, že tady je někdo, který tady tohle může vždycky nějakým způsobem zaopatřit. Jo. Takže vidím v tom nějakou perspektivu, viděl jsem v tom, že se můžu vrátit prostě na Moravu a vidím to i v tom, že může zase do budoucna ta Olomouc utočit ty nejvyšší příčky, protože já včera, kde jsem byl, tak na prvním místě bylo to, aby co nejvíc odchovanců se etablovalo směrem do prvního manšaftu. Jo. A když jsem to svým způsobem ty kluby některých, v kterých jsem působil, tak a podívám se na ty kádry, tak vidím, že té Olomouci se to daří jako nejlíp, jo, co se týká tady z téhle. Tady z těchto věcí. Samozřejmě někdy je to i na oko třeba ty určitý momentální kvality, protože, jak se říká, žádný ten učenek z nebe nespadl a ti kluci, kteří jsou třeba mladí, musí pozbírat nějaké zkušenosti, ale pokud by to zůstalo v nějaké kostře, i třeba i teďka ti kluci, kteří jsou mladí, odehráli jednu, jeden a půl sezony, tak je napsaný, že zrovna tihle nemůžou honit někoho jiného. Nemáte trošku obavu, přece jenom do klubu, který by mohl se stoupit, to trošku maličko riskujete? Tak riskuju. Já si myslím, že risk bylo i to, když jsem kluk, bych řekl obyčejně z Moravy, prošel tady Slovácko, Kroměříž a Zlína, šel jsem do Boleslavy, který se pořád jako nějakým způsobem prsí v tom, že patří mezi pět nejlepších klubů, ekonomicky zabezpečených a tak dále. A taky to pro mě byla nějaká cesta, kdybych se toho bál tam jít, že nějakým způsobem se tam jako manažersky neprosadím, tak bych zůstal tady, možná už bych ani u fotbalu třeba nebyl, jo, protože tak je to s trenérama, tak je to i s funkcionářama. Jo. Není to jednoduchý prostě angažma nějakým způsobem zehnat. My jsme se Zdenkem studovali, tak se podívejte každý dva roky, kolik vyjde trenérů, jaký mají uplatnění. Manažeři, kolik je? Je 16 ligových trenérů, 16 ligových manažerů. Jo? Takže kdybych se toho bál, tak to bych nesměl ani do Boleslavy. Takže samozřejmě je to sport, může přinést cokoliv, ale já jsem pevně přesvědčený, že se to tady zvládne.